Takže aloha, vítejte u druhého partu Spidermana a tak my si dáme izi a zatím to střihnem, než se tam dostaneme. Takže zatím. Tak, já se zpět a už jsme dokončili misi a teď půjdeme na bose. Ano, půjde to první boss. A to... No, oni takhle volají, takže 46, tak super, super. No a my se máme dostat co nejrychlejš, ale tu ty šmejdy zabije nebudem, protože to je zbytečný. Tak prostě půjdem. A omlouvám se z prvního dílu, že prostě, no, byla špatná kamera, no, za to se omlouvám. Ježišmarja. Chuj. Tak se omlouvám teda. A slibuju, že tu ten díl už je to lepší. No, docela. No moc to dobrý není, no. Počkat. To? Ne. Že by takhle? Jo, takhle to třeba necháme. A zdrháme. Se omlouvám za první díl, že kamera byla taková blbá, to ten díl je taky, no, ale... ono je večer, takže to bude takhle, no, blbě, no. Ale ráno je to úplně v pohodě. Jenom takhle večer. Tak, a jsme u prvního bose. Už natáčíme kolem 3 minut. A nebo... Počkat, že bych to... Ne. Byste viděli moje životy? No, takhle se prostě budem bitkařit. Tak. Uvidíte životy? Uvidíte životy. To z začátku vždycky dělám a pak dělám něco jiného. Tak. Tak, nejsme sraby. Tak. Pardon, tak jsem si křupal prsty. Už natáčíme 4 minuty, tak... To by bylo zase nějaký 10-minutový video, to tak vidím. Ty vole, chuj. To je... Prostě šmejtno. Si myslíš, že jsi tvrdý, ty buzerante? A mluvám se za kameru, ale tak to je. Takže už natáčíme. Asi 7 minut. Ty zabije nebudem polčistý, protože my jsme v razi, že jo? Ježíš vy... Počkat. Tak může mít. OK.
kolem 7 minut už se natáčíme. No tak já to vidím, že za chvíli to ukončíme. Dělejte, odpalte to. Tak. Já to vidím, že uděláme ještě tuto věž, nebo co to je, a ukončím to. A pak dám to video a půjdeme tady dál. A oni jsou to strašní šmidi. Takže až vystoupíme nahoru, tak já se s vámi rozloučím. Až se tam dá video, budeme pokračovat. Protože jinak takhle by to bylo nějaký strašně prostě. Video by bylo... Prostě jednostavné. Nechápu, proč John James nás prostě mě nemají rádi. Jako Spider-Man. Nechápu. Ježišmarja, Spidey. Aha, já jsem uhořel. Ježišmarja. Doufám, že nepůjdu. Dobrý. Tentokrát půjdem tuto. Aha, jsme měli asi druhou. No, nám to zase ubere skoro celý život. No ty vole. Poprděle, jděte do prdele. Fuck you. Tak. Tady nás budou odstřelovat. Jak si myslíš, že něco střelí? Fuck net. Tak teď je strašná kamera. Teď je fakt strašná. Za to se omlouvám, ale když takhle na mě střílí, že jo, tak... Počkáte, já to na chvíli stopnu a střihnu. Tak, jsem zpět. Pardon. Takhle nějak? No. Nic moc, no, ale lepší. Jsem teda aspoň blíž trošku. Tak, no. Já si se s váma rozloučím teda. Až to naběhne. A bože, vy ještě ne. No tak... Uvidíme, no. Já se dostanu prostě někam. Ano. Přesně tak. Spider-Man. To zdržuješ, ale brutálně. Je 55, tak jestli se to vypne, tak se omlouvám, ale mám malou paměť, protože... proto tak. No už je to lepší, no, ale ten život nejde moc vidět. Bych to nějak mohl stmavit, tyjo, to by bylo nejlepší. No tak, ježišmarja, Spider-Man, kusle. Ne, on si nám zmání ten život, když jsem tam. Tak. Omlouvám se. Ty nekře. No tak, tady až se dostanem, tak to ukončím. No. Jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr a zatím.